Vážení diváci, dnes mi dovolte, abych tady přivítal vzácného hosta, kterým je Petr Kochlík, který za námi do Prahy přijel z Brna. Já tě zdravím, Petře. Děkuji za pozvání, zdravím. Petře, chtěl jsem se zeptat, ty jsi profesionální učitel čikungu. Co vlastně čikung znamená? To je pro mě překvapivě docela těžká otázka. Je to tím, čím začínám na každém kurzu, ale čím déle se zabývám čikungem, a už je to přes 20 let, tak tím je pro mě těžší to vysvětlit. Můj učitel vždycky říká, že Čung Jan Čikung, ta naše škola čikungu, že to je jednoduchá věda o životě, čili to je takový asi shrnutí, ale je vlastně pro mě ta cesta vedla přes zdravotní problémy, čili na začátku pro mě čikung bylo zdravotní cvičení efektivní. Potom jsem se doslechl, že čikung zlepšuje funkce mozku a vlastně schopnost tvořivosti, moudrost. Čili to je možná pro někoho další zajímavá informace nebo způsob, jakým se rozvíjet. A v konečném důsledku vlastně čikung může být kompletní duchovní nebo spirituální cestou. Mm-hmm. A já jsem se někdy o tobě dočetl, že jsi měl někdy v mládí zdravotní problémy a to tě vlastně přivedlo tady do té oblasti. Jak to bylo? Je to pravda. Já jsem vlastně taky neměl tušení, že existuje něco jako čikung. Ale zabýval jsem se bojovými uměními, trénoval jsem aikido poměrně intenzivně, vlastně potom už několikrát týdně. A jak jsem tak se snažil cvičit a posilovat a pracovat hlavně na tom fyzičnu, tak jsem se tím v podstatě úplně asi odrovnal a dospělo to k tomu, že v podstatě znenadání se co se stalo, cítil jsem obrovskou únavu, nebylo mi dobře. A po nějakých peripetích jsem zjistil, že mi byla diagnostikovaná prostě choroba údajně neléčitelná, onemocnění srdce, ano. Kardiomyopatie s tím, že srdce fungovalo asi na 42% a lékaři vlastně mi řekli, že ten stav je neřešitelný, nedá se to léčit. A tak jsem si řekl, že musím hledat nějakou jinou cestu než je klasická medicína a hledal jsem cestu přes různé léčitele, přes různé kurzy, až jsem našel mého prvního učitele, což byl učitel tai chi a taky vlastně čikungu, což jsem v té době ještě nevěděl. Mm-hmm. Takže aikido nebyla ta srdeční záležitost? Podle aikido byla pro mě svým způsobem srdeční záležitost, ale možná to trošku vedlo k tomu, to mé přetrénování, že to srdce ano. Se trošku unavilo a zničilo. Takže nakonec jsem vlastně od těch bojových umění trošku se odklonil přes tai chi a právě čikung, až jsem se k ním zase zpátky vrátil. To je zase jiná kapitola. A jaká to byla změna? Třeba přejít z aikido, z bojového umění, na vlastně umění, kde se pracuje s energií? No, upřímně řečeno, v aikido by se také mělo pracovat s energií. Vlastně už v tom názvu aikido, tak ten znak ki je stejný jako znak cí čchy, který mám v čikungu. Čili ta práce s energií by tam být měla, ale leckdy tam není, zvlášť na západě. A tak vlastně pro mě čikung je tady v tom směru asi to nejlepší, co existuje. Řekl bych, že pro práci s energií je čikung právě to ono. Mm-hmm. A jak se stane, že člověk z Česka se najednou přenese do Číny a učí se tomuhle tomu umění? Je to kompatibilní jako k životu Evropana, prostě takovýhle životní styl? To je dobrá otázka, je to trošku široká otázka, jak jsem se dostal do Číny a zda je to kompatibilní. Zase to souvisí s tou mojí cestou, tím čikungem, jak jsem říkal na začátku, že vlastně já jsem si tím nejdříve řešil své zdravotní problémy. Mm-hmm. Vlastně v okamžiku, kdy jsem začal cvičit velmi jednoduchý cviky, který z pohledu lidí na západě ani nejsou cviky, protože tam téměř není žádný pohyb, tak se ukázalo, že každý měsíc na vyšetření srdce, to srdce je lepší o 1,5 až 3%. Ano. Až asi zhruba po roce mi řekli, že na spodní hranici normy a přestali mi na to vyšetření posílat. Ale subjektivně jsem se ještě dobře necítil, čili pořád jsem měl velkou motivaci vlastně cvičit. Takže já jsem veškerý volný čas věnoval právě cvičení čikungu. A bylo to takový bouřlivý období, kde jsem hledal ještě další směry, ale vždycky jsem zjistil, že čikung je to jediné, co mi dává odpovědi asi na všechny otázky, co mě vyhovuje. A tak jsem vlastně právě přes ty potíže se zdravím, které postupně pominuly, se dostal k tomu, že mě zajímají i ty další aspekty, vlastně ty další způsoby, jak se člověk může rozvíjet, ať už pro normální běžný život, anebo spirituálně, což se tak často považuje za ne úplně běžné, ale může to být taky součástí vlastně běžného života. Čímž trošku se dostávám k odpovědi na tu druhou část té otázky, že z mého pohledu čikung je velmi kompatibilní vlastně s životem člověka na západě, protože
Když cvičíte, není to vidět. To je první taková hezká věc. Takže můžete cvičit v tramvaji, v autobusu, můžete cvičit na Václavském náměstí, můžete cvičit v kanceláři a kolegové nevidí, že cvičíte. Je vám dobře, možná i šéf bude spokojený, protože vy, když cvičíte, tak máte víc energie, nejste tak otupělí a nemáte takovou touhu prokrastinovat. Takže cvičíte, není to vidět, nikoho tím nerušíte, nevyvoláváte nikomu žádný pocity, že stojíte na hlavě a podobně, protože se nechováte nějak zvláštně, nemusíte se nějak zvláštně oblíkat, neklade to žádný zvláštní nároky na stravování, čili můžete žít dál svým běžným životem, nepovšimnout okolím a můžete u toho cvičit, dělat něco pro sebe. Takže vaše okolí o tom ani neví, že děláte něco takového? Moje okolí o tom ví. Je pravda, že když jsem o tom tak přece začal povídat mezi kolegy, tak v začátku možná mi považovali trošku za podivína, ale v zásadě nastala i situace, když jsem řekl kolegyni, která se musí dělat v kanceláři 2 roky, vedle mě prostě 2 metry, že v práci hodně cvičím a ona na mě koukla naprosto nechápavě, protože netušila, o čem to mluvím, protože právě říkám, není to vidět. Čili pokud si s lidmi začnete povídat, že cvičíte, co si co v životě neslyšeli a co to vlastně znamená, tak na vás koukají trošku s nedůvěrou. Ale pokud jim to neřeknete, tak to prostě vidět není a můžete si žít svým klidným životem. Petře, zeptám se, ty jsi se nejspíš s čikungem seznámil tady v Česku u nás, ale jak se stalo to, že jsi odcestoval za čikungem do Číny? Tak s čikungem jsem se poprvé setkal, asi dalo by se říct, na titulní stránce časopisu, kdy jsem viděl mýho prvního učitele. Byl tam o něm moc zajímavý článek, psali, že čte myšlenky, vidí orgány, vidí do minulosti a do budoucnosti. Tak to člověka zkrátka zaujme. Psali o něm, že léčí, což mě zajímalo asi tehdy nejvíc. Takže šel jsem se na ně podívat na přednášku. Učitel se mi líbil, takže jsem se přihlásil do kurzu. Byl to právě kurz tai chi původně. Což jsem už trošku věděl, že to je nějaký pomalý cvičení, co cvičí důchodci v Číně. Víc jsem o tom nevěděl a tak jsem si řekl, že když to cvičí ti důchodci, že možná i já s tím nemocným srdcem bych to mohl zvládnout. Ale ukázalo se, že vlastně první rok té výuky nebyl ani o tai chi, že jsme dělali velmi jednoduché pohyby, tření dlaní a pomalý, lehký věci, nenáročný. Takže to mi vyhovovalo, jak jsem řekl před chvílí, tak vlastně zdraví se začalo zlepšovat. Nicméně jsem postupně pochopil, že i můj učitel má svého učitele. A tak vlastně potom po několika letech, co jsem strávil v jeho blízkosti, jeho výukou, tak jsem kontaktoval vlastně i jeho učitele, současného mistra Sumintang, no profesora Sumintang, což je Číňan, nicméně s americkým občanstvím. A dnes vlastně žije převážně v Pekingu, kde působí v institutu Kundavelt. Má takový dlouhý složitý název, který asi nevyslovím. A moje první motivace, proč je do Číny, vlastně souvisela s tím, že právě tento mistr Sumintang organizoval velmi intenzivní semináře několika týdenní nebo měsíční v Shaolinu. Což je legendární místo, zejména teda pro příznivce bojových umění. Ale a jsou tam ty mniši? Mniši tam který jsou. Který ovládají bojové umění? Mniši tam jsou, můžete tam vidět na každém kroku, ale dneska každý mnich má chytrý telefon a tak to působí trošku zvláštně. Čili už to jsou taky trošku moderní mniši. A je tam vlastně taková velká sportovní škola, kde se trénují jakoby bojová umění. A nějaký ten odkaz, ale už tam není asi tolik té filozofie východní a tak dále. Nicméně, já jsem tam měl tedy za čikungem vlastně do blízkosti toho chrámu, do takového areálu Shaolinu, kde jsme nebyli ubytovaní v chrámu, což mě zklamalo na začátku, byli jsme ubytovaní v hotelu. A ten pobyt byl pro mě velmi intenzivní, vlastně do dneška s tím nějakým způsobem čerpám, byl jsem tam 2x. Je to možná zase na další povídání o tom, jak to tam vypadá, protože sjede se tam vlastně 100, možná 150 lidí celého světa a je to asi to nejintenzivnější, co se dá takhle zažít v rámci naší školy. Je to teda celé vlastně s naším učitelem, to je vlastně hlava toho systému. A ten proces je tam zvláštní i tím, že se tam třeba několik týdnů nají. Tam zkrátka přijedete, dostanete pár dní najíst, aby se vaše tělo nějakým způsobem zotavilo po cestě, posílilo před dalším cvičením.
A potom se praktikuje cvičení, které umožňuje být dlouhodobě bez jídla, případně i bez vody, který dokáže očistit organismus, zbavit ho případně třeba i vážnějších onemocnění, dokáže zjemnit mysl, takže potom se mnohem lépe medituje a to je vlastně ten hlavní smysl toho cvičení, hlavní důvod toho, proč se tam dělá tahle ta praxe, takže tam se cvičí. To znamená, že Petr Kochlík odletěl v nějakém stavu do ty Číny a v jakém stavu se vrátil z Číny? Jaká tam byla změna mezi tím? No, ono, když tam přijdete, tak si první dny říkáte, pane Bože, co tady dělám, protože já tak jako vyprávím na kurzech, že prostě člověk zaplatí spoustu peněz, teď má o tom mnoho romantických představ, ano. Nakonec neskončíte mezi mnichy v chrámu, ale v hotelu, kde z jedné strany slyšíte turisty, z druhé strany dáka slepice, mezi tím tam je průván, šílený horko a vlhko, tečou po vás čurky potu, ano. A první dny té výuky, na kterou se strašně těšíte, že vám řeknu ty velké tajemství, tak první dny vám učitel říká, uvolněte se. Což je moc hezká věc, ale vůbec vám to nejde. Začne vás to zlobit a o to víc se vám to nedaří, protože každou chvíli se ozve nějaký hlášení v čínštině z Amplionu, ruší vás ty čurky potu, co po vás tečou, a není vám moc dobře, je tam prostě časový posun a tak dál, takže vy se tam chvíli trápíte, ale pak zjistíte, že když se opravdu uvolníte, tak vás tvrdá židle netlačí, horko vám nevadí, hluk vám nevadí a dokážete zažívat velmi zajímavé pocity, kdy čas běží úplně jinak, kdy 3 hodinky utečou jako chvilka. A pak začnou ty další techniky, další vlastně cviky a praxe, které jsou velmi zajímavé. A pak se vám nechce odjet. Mm-hmm. Takže pak vlastně vás mrzí, že je konec a musíte se vrátit zpátky do Evropy a do Čech. A mistr je skutečně jasnovidný? Viděl do tebe? Mistr má mnoho velmi zajímavých schopností. On vlastně v dnešní době se věnuje především výzkumu obtížně léčitelných a neléčitelných onemocnění. Vlastně ten institut Kundavel je výzkumný institut, kde se sjíždí pacienti zase z celého světa a hledají se metody, jak léčit to či ono. A vlastně ta metoda, která se tam používá, má takový specifický název, jmenuje se to image medicine, nebo dneska čínská image medicine, ano. Což pochází ze staré čínské medicíny od lékaře Bian Che ze 4. století před naším letopočtem. A náš mistr vlastně jakoby znovu objevil tu metodu, rozvíjí a má s tím velmi zajímavé výsledky. Takže nedávno dokonce jsem slyšel, že se podařilo vyléčit několik pacientů s diabetem různého typu, protože pacienti brali už velmi dlouho inzulin a tak dále, což jsou jakoby závažné onemocnění a tím pádem skvělé výsledky, pokud se to podaří vyléčit. A jak se stalo, že jsi se stal jeho osobním žákem? Tak ono to zase není až tak obtížný asi stát se mistrovým osobním žákem. Je potřeba cvičit nějaký čas, absolvovat kurzy několika úrovní, absolvovat několik retreatů s mistrem, napsat takovou jakoby žádost, kde člověk vlastně vysvětlí, co ho k tomu motivuje, jak chce využít případně ty schopnosti nebo znalosti, to, co tím získá, tím osobním žákovstvím. Jak třeba tím chce pomoct někomu a mistr posoudí žádost a potom je tam takový speciální přijímací rituál. Ano. Který je zase... Jak vypadá takový rituál? Právě se chystám říct, že rituál je tajný. Aha. Ale vlastně mistr při něm pomáhá očistit karmu, otevřít schopnosti, jako je schopnost třetího oka, a kontaktuje vlastně ty žáky s jejich duchovními učiteli a ochránci. Mm-hmm. A mě zaujalo, když jsi říkal, že se ti nechtělo vrátit domů. Co to způsobilo? Tak to je otázka, na kterou se možná teďka mi hůř odpovídá. Zkrátka, člověk tam zažije věci, které běžně nezažije. Tím myslím i vlastně vnitřní stavy. Jak ano. Jsem říkal, že člověk potom přestává slyšet ten hluk a cítit horko. A vlastně v naší škole mluvíme o tom, že je cílem dosahovat určitých stavů, tím říkáme stav čikungu, což vlastně jde od stavu uvolnění přes stav ticha, kde už nás neruší myšlenky, vlastně mysl je tichá, klidná, přestáváme vnímat tělo, cítíme se lehce, tak se člověk začíná šířit do prostoru. Potom další stav je stav, kterému se říká pauza, který je ještě mnohem hlubší, je
pro mnoho lidí hodně obtížného dosáhnout. Je to stav, kdy vlastně dochází k zastavování dechu a v podstatě potom i srdce, ale ten stav překvapivě může trvat i velmi dlouho, což je zase vyšší úroveň. A díky tady tomu stavu vlastně té praxi potom člověk může získat moudrost a může pochopit, co je to pravda, vlastně jaký je náš svět, co to je život, co to znamená život, odkud jsme a kam jdeme. Takže to je vlastně ten nejvyšší cíl. A co znamená náš život tedy? To je otázka, kde odpověď na ní se asi v průběhu života mění. A cílem je právě dosáhnout toho, že vlastně to naše poznání je bezprostřední. Že to není, že já se zeptám, co je to život, někde mi odpoví, nebo najdu si odpověď v knize, ale sám vlastně dokážu rozpoznat svým vědomím, svými smysly, které jsou v trochu panoramaticky otevřené, tím myslím i ty neúplně běžné smysly, ano, které máme, těch běžných 5-6 smyslů, tak vlastně člověk dokáže pochopit, vnímat bezprostředně svět, skutečnost, jaká je. Takže tuším, že Ježíš na první otázku mlčel. Dobře, a teď se vrátíme zpátky z Číny k nám do Čech a na Moravu, abychom byli spravedliví. Ty jsi to v podstatě zmotnil v nějakou školu, všecko. Tak ono to není vlastně moje škola, ono v zásadě je to škola profesora Sumintanga, ta škola se jmenuje Chung Kyuan Chikung. Údajně je to jedna z těch nejstarších škol v Číně, kde vlastně ten název jednak odkazuje na geografickou oblast ve střední části Číny, vlastně ten znak Chung znamená střed. Yuan je původ, původní, takže Chung Yuan je původní střed. Chikung, Qi je energie a mnoho, mnoho dalších významů. A tam jsem slyšel takový jiný akcent, to znamená, že čínsky se to řekne úplně jináč? Číňani používají tóny a používají vlastně zvuky, nebo jak to teď nazvat, jiné než my. Ano. Čili Číňan slovo Chikung vysloví asi jako Chikung, že on má Chi s takým klesajícím tónem. Ano. A Kung představuje práci nebo umění, což vlastně Čikung znamená překladu v takovém kostrbatém překladu něco jako umění práce nebo mistrovství práce z Čchy. Omlouvám se za tu vsuvku, ale vraťme se k té škole. Ano, takže škola je údajně velmi stará, snad až 7000 či více let. A vlastně byla tajná až někdy do konce 20. století, čili do té doby vždycky to fungovalo tak, že učitel, ten mistr, měl 2-3 žáky v životě. Nebyly žádné knihy, žádná videa, ani nebyl internet samozřejmě v té době. A teprve vlastně v dnešní době ti učitelé postupně zjistili nebo dospěli k tomu, že už lidstvo je asi natolik vyspělé, že si zaslouží i tyto techniky odtajnit, čili někdy od 90. let minulého století ty techniky se postupně odtajňují. Je to na jednu stranu jakoby rychle, na druhou stranu pomalu, protože já se setkávám s tím, jak občas vidím mistra po nějaké době, tak to, co předtím řekl, že třeba ještě nemůže říct, nebo tak jako řekl nějaké skupině lidí, tak potom říká veřejně a ještě k tomu něco přidá. Takže těch technik a té praxe a filozofie, která s tím souvisí, vlastně jakoby přibývá a je víc a víc rozšiřovaná prostě k veřejnosti. Dneska vychází knihy, jsou výuková videa, takže už těch tajemství je méně než dřív. A jací lidé tě vyhledávají? No, řekl bych, že největší motivací nebo nejčastější motivací pro cvičení je tak, jak tomu bylo u mě, zdraví, to je asi to prvotní. Potom, když se člověk uzdraví, tak někdy přestane cvičit, někdy u toho zůstane, protože si všimne, že v okamžiku, kdy necvičí pravidelně nebo ne tak často, ano, tak znovu se vrátí, ať už bolesti zad nebo cokoliv. Takže je to dobrý způsob, jak se udržovat ve formě, třeba i do vysokého věku. Ano. A další věc je, že vlastně v průběhu toho cvičení, kdy člověk nějakým způsobem pracuje na sobě, tak zjistí, že to opravdu dokáže ještě jiné věci se životem, než to, že se změní zdraví. Teď na posledním kurzu jeden účastník řekl, že to je docela mazet, že se mu mění úplně všechno v životě. No. Takže pak se vlastně Čikung stává opravdu takovou životní cestou, součástí života a řekl bych, že ten rozvoj nemá konce, že ta cesta je opravdu může být velmi dlouhá a celý život člověk se může tím bavit a poznávat nové a nové věci. Mm-hmm.
A co bys poradil třeba takovému člověku, jako jsem já, který většinou sedí celý den za počítačem a telefonuje, a když teda už vystrčí paty ven z domu, tak zpravidla si sedne do auta a přijede třeba sem do studia. Jak přistupovat k čikungu? Pomůže mi to? Tak ono se dá cvičit i tak jakoby neformálně, i v tom křesle se dá cvičit. Ano. Dá se cvičit třeba i při chůzi, i cestou tomu autu minimálně. Máme velmi jakoby jednoduché, nicméně velmi efektivní cvíky, jejichž účinky bychom tady mohli zaplnit možná několik hodin. Ano. Ale pokud byste chtěl tip třeba na jednoduché cvičení, tak takový až jak byl zvyk zázračný cvik spočívá v tom, že položíme dlaně na břicho, na pupek. Ano. Tam je trošku rozdíl u mužů, u žen. Tam ženy dávají pravou dlaň na tělo, ano, a přes ní levou, muži levou, přes ní pravou. Střed té spodní dlaně přímo na pupku. Ano. A můžete začít tím, že si představíte pod rukama horkou červenou kuličku, anebo aspoň procítíte teplo svý dlaní pod rukama. Už tam něco cítím. Měli bychom cítit teplo pod rukama. A vlastně potom jdeme opravdu k tomu, že si představujeme a vlastně svojí myslí a pozorností vytváříme horkou červenou kuličku. Na tu se díváme vnitřním zrakem, možná zavřené oči. A vytváříme si obraz, představu horké červené kuličky a tím, že tam směřuje naše pozornost, tak tam vlastně automaticky směřuje energie, tak čchy. Ano. A čím je tam více čchy, také asi krve, tak ten pocit je silnější, silnější a začínají se projevovat nějaké účinky. Mm-hmm. A ty účinky jsou takové jakoby širokospektrální. Každopádně můžeme říct, že tento cvik zlepšuje imunitu, dokonce vlastně se říká, že pokud tam cítíme třeba aspoň teplo, možná... No už to začíná i pálit, bych řekl. Fakt? No. Takže pokud tam cítíme aspoň teplo, tak se říká, že je velmi těžké onemocnit, což si myslím, že je super, super zpráva u takového jednoduchého cviku. Ten cvik dokáže určitým mechanismem prodloužit život. Spočívá to v tom, že je možné tímto způsobem rozhojnit nebo doplnit to, čemu říká čínská medicína esence ting. Mm-hmm. To nám v průběhu života neustále ubývá, ubývá, ubývá. Když se vyčerpá, tak končíme. Mm-hmm. Ale tento cvik právě má tu obrovskou hodnotu, že dokáže tu esenci doplnit a je to vlastně podobné, jako když doplňujete vosk hořící svíčce. Mm-hmm. Pokud doplňujete svíčce vosk, tak může hořet mnohem déle nebo téměř do nekonečna. Takže takhle velmi jednoduchý cvik, pozorování horké červené kuličky. Jinak ten cvik se jmenuje Yang Chi, kultivace, čchy, kultivace energie. Takže velmi jednoduchý cvik. Takže takhle cvičíš tramvaj? Takhle cvičím v tramvaji kdekoliv. V podstatě občas mi přítelkyně napomene, že někdy ve společnosti si všimne, že si cvičím, protože ona si toho všimne, okolí ne, ale ona to zná taky. Takže tě plácne přes ruku třeba? No, to mě jako už děkne. Dobře, mohl bys nám předvíst ještě třeba něco jednoduchého? Třeba dýchání tělem je neviditelný cvik. Mm-hmm. A jak probíhá? A čemu pomáhá? Dýchání tělem je úžasná věc, která může sloužit k nabírání energie, pokud je člověk unavený. Mm-hmm. Může sloužit i k očistě od takové unavené, špatné, nemocné energie. Ano. Máme různé způsoby dýchání tělem. A jeden taky ten základní způsob nám slouží velmi k utišení mysli, právě k tomu, abychom se dostali třeba do stavu ticha, lehkosti, bez myšlenek. Čili je to třeba dobrý cvik pro ty, kdo jsou ve stresu a možná i nemůžou usnout třeba rychle a podobně, takže dá se cvičit třeba i v leže, v posteli. To mám třeba já někdy, protože přemýšlím, co bude druhý den nebo co budu dělat, tak mi dělá problém prostě zabrat, protože pořád mi ta hlava točí a točí a ty myšlenky neberou konce. Dýchání tělem, jeden z těch způsobů je v podstatě takový meditační cvik, ono mnoho těch technik meditací se věnuje pozorování dechu, ano, což tady vlastně taky, ale ještě navíc s tím dechem pracujeme určitým způsobem. V zásadě si představujeme na začátku a potom cítíme, že celý povrch těla se jakoby otevírá naše pory a že nedýcháme nosem, ale že ten nádech se děje vlastně celým povrchem těla, celou pokožkou. Čili rozvíjíme tu schopnost, kterou pokožka už dneska má, protože kůže vlastně dýchá tak jako tak. Podle čínské medicíny vlastně pokožka patří k plicím, které odpovídají taky za nádech a výdech spolu s ledvinami podle čínské medicíny. A
Pokud vlastně my si představujeme, že pokožka dýchá a naše pozornost je rozprostřená po povrchu těla, tak po určité době tréninku začneme cítit, že tělo opravdu dýchá povrchově. Ano. Teď jsem se setkal s tím na kurzu, někdo mi říkal, že jeho kamarád běhá ultramaratony, že běhá 90 km, což mi přijde fakt hodně, a že se ho ptal, prosím tě, jak při tom běháš? On říkal, no já běhám tak nějak povrchově, jakoby celým tělem. A já jsem říkal, no vidíš, to máme právě to naše cvičení, že my to trénujeme speciálně teda v sedě, ale dá se to dělat zase i při chůzi, i při běhu konec konců. A pokud to přináší nějaký efekt, když je to v pohybu, tak mělo by to vlastně snižovat produkci kyseliny mléčné, čili nebolí svaly. Když se dýchá tělem při pohybu, při posilování třeba, tak potom tělo nebolí po sportu. Když se dýchá tělem v sedě, v leže, tak se velmi utiší mysl a můžeme vlastně sklidnit frekvence mozku, dostat se do hlubokého stavu meditace. To je super věc v současné uspěchané době. Je to skvělá věc. A jedna důležitá otázka, musí být člověk svlečený nebo oblečený, když se dýchat povrchově? Může to být oblečený. Tak to se mi ulevilo teda. Je taková příhoda, kterou vyprávila moje učitelka, když jsem se učil tento cvik já. Ano. Byla ta Ruska, říkala, že mistr jim dával takový úkol trénovat tento cvik pod vodou. Doma se napustit vanu, ponořit se pod vodu a dýchat jenom pokožkou. Takže dá se i pod vodou, dá se i v oblečení. Neuvěřitelně. Tak a v současnosti teda vyučuješ Qigong v České republice. Jaká je četnost těch kurzů nebo jaký je zájem? Těch kurzů bývá několik do měsíce, někdy 2-3, pak už se snažím dělat si nějaký čas volno. Zájem si myslím, že neustále narůstá. Pro všechny ty efekty, o kterých jsme mluvili, myslím si, že Qigong má velkou budoucnost, protože říkám, není to vidět, člověk se musí chovat zvláštně, nevyžaduje to žádný pomůcky a není to ani náročný na fyzičku, můžou cvičit vlastně všichni a speciálně ti, kdo jsou třeba nějakým způsobem handicapovaní nebo nemocní, by měli cvičit, protože jim to může pomoct. V podstatě ty cviky, které my učíme, tak nemají žádnou kontraindikaci. Je tam pár takových věcí, kde říkám, že dobré se dávat pozor, jako je těhotenství třeba, ale jinak vlastně mohou cvičit i všechny věkové skupiny. Pro mladé to může být dobré v tom, že energie může vyživovat mozek. Vlastně tam třeba cvik, o kterém se říká, že to je skvělý cvik na zvyšování inteligence. Pro starší lidi zase jsou tam třeba cviky na snižování krevního tlaku a podobně, takže vlastně každý se tam najde to své. A teď jsme v období detoxikace. Existuje něco takového i v Qigongu, že se může člověk detoxikovat kompletně? Tak my tolik nepracujeme s nějakými těmi doplňky stravy. Ano. Každý si může najít třeba bylinky a tak dál. My tam právě pracujeme s tou technikou, která umožňuje třeba nejíst, takže tam vlastně se tělo detoxikuje. Jsou lidi, kteří třeba nejedli 108 dní, jsou lidi, kteří nejedí mnohem déle. Čili tam je možné opravdu, aniž by člověk měl hlad, aniž by nějak trpěl nějakou velkou ztrátu energie, to tělo očistit. A pak se cítí mnohem líp. Doporučuji se to dělat třeba aspoň jednou za rok, takovou očistu. Já bych to osobně doporučil asi zvlášť těm, kdo mají přece nadváhu, protože všechno vyžaduje trénink a i tak ta váha tam poklesne. Ono se říká, že vlastně ta váha klesá po nějaký čas i během cvičení toho cviku, ale pak se zastaví na optimu, čili dál neklesá a zůstává na hmotnosti. A jak se k tomu dopracovat, že člověk hladový třeba těch 108 dní? To chce přece jenom nějaký čas a trénink. No, já když jsem měl právě poprvé do té Číny, která už tady byla zmíněna, tak se přiznám, že jsem ten cvik moc netrénoval. Měl jsem informace od kamarádky ze Slovenska, která mi řekla, no, že 3 týdny nebudeš jíst. A jako jsem si říkal, aha. Ale tenkrát jsem ještě nerozuměl příliš významu toho cviku a nebavilo mě to trénovat. Říkal jsem si, tak nebudu jíst. No a co, jako, co na tom tak skvělýho. Čili jel jsem tam trošku nepřipraven. Ale pak mě překvapilo, že opravdu to jde a člověk dokonce nemusí tak dlouho spát, nemá hlad, není mu takový horko. Ta váha tak nějak klesá, ale neměla by poklesnout příliš, měla by se teda zastavit na tom optimu. Čili je to z mého pohledu skvělá věc a člověk se k tomu dostane i vlastně v České republice. Je to cvik, který se učí na kurzech. A co všechno se člověk na tom kurzu naučí u tebe?
Tak ty kurzy jsou odstupňované vlastně podle pokročilosti, i když ono spíš jde o určitou systematiku, kdy začínáme tím, že pracujeme na zdraví našeho fyzického těla, pracujeme s jedním z těch základních energetických center, což je spodní tantchien, to je centrum, které je pod pupkem, to patří ta horká červená kulička, jak jsme si říkali před chvílí. Čili pokud člověk není zdravý, tak ho asi nezajímají peníze a nějaký jiný radovánky, chce být hlavně zdravý, takže začínáme tím, to je takový jakoby základ. Potom jdeme dál k dalšímu centru, které je ve středu hrudníku, tam rozvíjíme vlastně jakoby naši psychickou sílu, řekněme stabilitu emocí, není to tolik o těle, víc možná o energii, o síle, vůle, pracujeme už trošku jakoby s jemnějšími aspekty, takový střed, takový rozhraní mezi zemí a nebesy. Ano. A pak jdeme ještě k vyššímu centru, který je uvnitř mozku v hlavě a tam nám jde jakoby o moudrost a už vlastně o spirituální rozvoj, řekněme, to je to velmi jakoby stručně naznačeno. A máš ze svých žáků radost? Je tam nějaký patrný pokrok některý z nich? Mám ze svých žáků radost, neustále mě překvapují, vždycky mám velkou radost ze zpětné odezvy, a často jsem překvapen, co všecko oni zažívají, anebo co se jim třeba podařilo vyléčit. Někde jsem fakt jakoby až dojatý, nebo mám z toho radost. Mm-hmm. Fakt jako ty účinky jsou skvělé. A je někdo mezi nimi, kdo už je třeba tvým žákem a už jde v tvých šlepích? Teďka vlastně v dubnu přijede zahraniční lektorka, která povede teda kurz pro instruktory, takže vlastně už několik mých žáků se stane zřejmě zase taky učiteli. Mm-hmm. Tak to je super. Takže, vážení diváci, já bych teďka chtěl Petra požádat, jestli by nám ukázal nějaká praktická cvičení, která nedají hodně práce, ale můžou nám hodně pomoci. Tak celý cvik vypadá takto. Z vnější strany. Z vnitřku je to ještě o tom, že pracuje naše mysl a v podstatě díky naší mysli se co se děje s naší energií. Ale základem je postavení těla, kdy jsou nohy na šířku ramen, máme lehce pokrčená kolena, trochu podsazenou pánev, rovnou vzpřímenou páteř a špička jazyka je na horním patře. Potom dlaně dáme do výše pupku, dlaně směřují k tělu. Lokty jsou trochu od těla, takže v podpaží je taková malá mezírka, aby nám mohla snadno téct energie kanály po rukách. Čili takhle vypadá pozice, která nám může pomoct nabrat velmi rychle a efektivně energii. Za krátký čas možná překvapivě velké množství. Ten cvik funguje už tehdy, pokud se takto postavíme a dokážeme se naprosto dokonale uvolnit. Tak se to cvičí v mnoha jiných školách, ale pokud si k tomu přidáme ještě práci s naší myslí, tak ten cvik je mnohem efektivnější. Čili pokud chceme mít výrazné výsledky mnohem rychlejší, tak k té pozici si přidáme ještě to, že v tomto prostoru si představujeme, vlastně vytváříme obraz, vizualizaci energetické koule, může to být zářivá červená koule, takže držíme energetickou kouli, oči mohou být zavřené, díváme se jenom zrakem naší mysli. Po chvilce změníme obraz a staneme se stromem. To je taková klíčová věc, po které ten cvik dostal svůj název umění stát jako velký strom, nebo zkrátka velký strom. Když si představujeme, že naše nohy se mění na kořeny, které rostou hluboko, hluboko do země. Náš trup, naše tělo se stává kmenem. Nahoře je velká pravidelná koruna, čili je tam takový záměr, já jsem strom, nebo obraz, přesvědčení. Vizualizace, já jsem velký, zdravý, silný strom. Takže jakby se překlopím do toho stavu stromu, který nepřemýšlí, nic neřeší, mohu si představit, že těmi kořeny proudí do kmene, tím vlastně do mého těla výživa, prvky, minerály, energie, vlastně čchy ze země, chladná, jinová, jinový princip ze země. A ta čchy proudí celým tělem, naplňuje celé tělo, všechny kanály. Současně ze zhora přichází čchy z nebes, čili yangová energie, teplá, světlo a podobně jako strom přijímá vlastně energii od slunce, teplo, světlo přes listy do větví, pak to teče dolů do kmene a do kořenů, tak podobně vlastně přijímáme tu čchy z hora, současně čchy z dola. Takže oba ty principy, yin i yang, díky tomu můžeme zažít takový pocit, že naše tělo je stále větší, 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 roste, roste, naplňuje nás energií, naplňuje nás čchy. Otevírají se přitom všechny naše kanály, odstraní se blokády v proudění energie a postupně mizí vlastně díky tomu i různé zdravotní problémy nejrůznějšího charakteru.
Když chceme skončit, tak změníme představu, ten obraz, znovu procítíme kouli energetickou jako na začátku, potom si představujeme, že jakoby stlačujeme tu kouli do menšího objemu, do malé kuličky, tu potom vložíme přes pupek do těla, tam je zásobárna energie, tam je místo, kde můžeme shromáždit, skladovat bezpečně velké množství energie. Takže tam energii ze cvičení uložíme jako malou horkou červenou kuličku a můžeme v podstatě skončit. Obvykle pak děláme ještě závěrečné cviky. Rozetřeme dlaně, omyjeme obličeje, poplácáme tělo. Takže vážení diváci, to byl Petr Kochlík, Čikung, a teď už je to na vás, jestli budete chtět se sebou něco začít dělat. Petře, děkuji ti. Takže já děkuji za pozvání do pořadu, děkuji divákům za pozornost a budu rád, když se třeba potkáme na některé z akcí, na některém z kurzů.